Takže zdrc, já jsem Jimmick.cz a vítám vás u dnešního streamu, případně videa. Jedeme z Čestic, teď jsme akorát odjeli do Štírce nad Doubravou, pojedeme přes Pardubice a uvidíme, jak se nám bude dařit tady v těch končinách. Takže tady musíme obět tyhle ty mokřiny, co tady vznikly. Žádná sláva. Asi tak. No a třeba, už to máme Jaru nad Sázavou, už to má být do Štírce nad Doubravou. Moment. No to je Štírce nad Doubravou, to není Jara nad Sázavou. To je správně. Vypadá, aha. Jo. Dobře. Takže tak. Tak uvidíme. Třeba bude všechno v pořádku. Já jsem teda složil, zhruba hoďka a čtvrt, výkládka celkem v pohodě, nějaký velký stres to nebyl, zkontoval jsem to, oni si to složili řábem, rozdělal jsem střechu, zadělal jsem blok, vrátil jsem střechu zpátky, blížím pryč, takže tady to bude nejspíš asi taky něco, co mě čeká, to bude taky docela, záleží, jak to bude velké, jestli to jsou ty střechy zase dlouhý trámy, tak budeš počkej. Takže to zase za chvíli odbočte doprava. Tak uvidíme, jak to dopadne. Můžeme zpomalit. Po 200 metrech odbočte mírně doprava a pokračujte dále po silnici 36. Tam, dostaneme k němu. To tady budeme tady bohužel klikou, tady teda voda i na poli. Nyní odbočte mírně doprava. No, tady to hezky valilo. Tady to valilo hezky, tady to nevidět. No. Tady to nevidět, tady je to dobrý, tady je jenom 4,8. Tak. No a pokračujeme dále. Já to tady znám, protože tady jezdívám nakládat. Skládat. Tady je firma, přes který se, kde jsem byl asi hodněkrát, takže jo, tamhle 3 metry jenom, ale to už nám to zajímá, že on to má. Thank you.
rozhlas. Místní. No, tady to nevypadalo, že by to bylo úplně cajk, protože ta silnice, tady to vypadalo, že to docela jako tady tak, že nevyteklo, jo. Ta voda. Takže tady 30. Samozřejmě, protože tady jezdí vlak. Tak. Odbočte doleva. Vím. Jo, zhoršila se kvalita té cesty, protože to prostě je tady tak. Nebylo to tak šílený, to ještě horší, než to bylo. Už asi tak, ale... Po 200 metrech odbočte doleva.
nebo nebyl signál. Doufujeme, že to funguje normálně dál, ten stream. Pravděpodobně nebyl signál. Nicméně doufám, že se to obnovilo a je to v pořádku. Vytváří se to, že jo. Takže tě vítám na streamu, případně napiš do komentářů, budu jenom rád. No a tady jdeme takhle lesíkem. Není to silnice nějaká dvakrát široká, co budu dělat, až potkám druhý kamion, musíme se vyhnout. No. To je jednoduchý. Prostě se vyhneme. Už jsem tady potkal kamion, takže vím, že se tady dá vyhnout. Neměl jsem z toho tady radost, ale samozřejmě tady pomalu, protože tady může vlak. Já žádný nevidím, tak jedu. Stopka tam nebyla, tak je to dobré. Jsem neporušil. No a za chvíli odbočte doprava. Po 36 jasně. Tak, rychlost neporušuju. Naložený nejsem, jo, jsem prázdný, takže tam to jede krásně, to auto, v pohodě. Ale jsme velký, no. Po 200 metrech odbočte doprava. Nyní odbočte doprava. Nyní odbočte doprava. Tak. Nic tam nejede. Leva, zprava taky ne, ale my se do tohle výhodu dostaneme již trochu, jo. Ale tak na stopce jsme zastavili a můžeme jet, jo. Tady tohle není. Tak teď nás to tady vede bůhý kam. Po 200 metrech odbočte doleva. No, tady prostě doleva nepojedeme, jo. To nemá nic společného s tím. Kuba, my můžeme jet, nemůžeme jet. Nyní odbočte doleva. Tady normálně můžeme jet, ne. Pokračujte 3 kilometry po silnici. Tady je zákaz doprava, tam my nejedeme. 50 jedeme. Problém není a v klidu to tady projedem, no, tady to vyjedem to autíčko, to tady zaparkoval. Dobrý. Nebo něco, tak uvidíme. Teda autíčko objedeme. Tak, tady vyjelo auto, ale to bychom měli stihnout. No víc je to v jeho pruhu, ne v našem. Takže asi tak. Pokračujeme dále. V Holicích pojedeme do Pardubic. Máme po 36, po
hlavně pod dálnici, podjedeme. Akorát dobereme Holice, tady vyjedeme z Holice, jak se říká. No, na obchvat, protože nemůžeme jet jakoby přes centrum úplně. My si to čustujeme na kluhák a rovně to nepůjde. Za chvíli odbočte doprava. Tak. Nic pomalíme. Tam stojí, ale neblinká to. Po 200 metrech odbočte doprava a pokračujte dále po silnici 36. Je to uzavřený úplně, nejenom, že je to pro nákladňáky, ale... O, je to pro nákladní dopravu, se je uzavřený, takže... Nyní odbočte doprava. Pro nás žádnej... No, žádná novina. Můžeme pokračovat. Za chvíli odbočte doleva. Tady se dá stát, koukám s kamionem jedním. Tak jako OK. Tady se možná dá stát ještě s dalšíma dvěma. No, já jsem tady nikdy parkoval. Je, nevím. Po 200 metrech odbočte doleva na silnici 35. No, tady klidně mohli udělat nějaký stání nebo něco, jo? Co jen doleva? Nyní odbočte doleva. Tady je stará 35, po které se jezdil, než se udělala dálnice. Která jde do Hradce. To počkáme, než projedou. Já jsem se bál, že on pojede rovně a on jde sem, no, takže... Už to vyjde. Ten trend je hrozně rychle, ale... Tady je stejně kruhový objezd. Takže... Není nějaká velká neznámá. Musím si doprava. Opusťte kruhový objezd na druhém výjezdu a pokračujte dále po silnici 35. Pusťte kruhový objezd na druhém výjezdu. Pokračujte 5 kilometrů po silnici.
dostalo přes tu vesnici. No, nezdívalo se tu má. Takže tady ten přivaděč je hotovej. Tady bylo takový do pravýho úhle doleva a doprava. Docela zatáčka. To už tady není. Držte se ve směru šipky při výjezdu, odbočte doprava. No, ono, ta navigačka nezná, no, to je jasné. Nevím teda, jestli existuje obchvat Sebzevíc už nebo ne, jestli byl vůbec projektovaný nebo ne, to nevím. Tady pokračujte 3 kilometry po silnici. Obec, která tady je, tak ta dostala obchvat. Sebzevíc je jako větší. Ten obchvat nevím, jestli dostali. Já jsem to posílal na dálnici. Držte se ve směru šipky při výjezdu, odbočte doleva. Takže... Jo, tady to někde jeďte po staré. Tady by někde měla být stará silnice ještě, možná zbytky. Pokračujte 2 kilometry po silnici. Nebo už taky ne. Objezd na druhém výjezdu a pokračujte dále po silnici 36. Tady žádný zákaz nevidím. Takže to vyprojektoval. Ještě rozumně. Tak. Pokračujeme dál. Tady trochu vody v tom kanálku. Na tu hlavní, tak to je v pohodě, jo. Tady to už je stará silnice, takže obchvat nedostali nikdo. Tady je dálnice, kterou my podjedeme, tam nadjedeme, jo. Tady je dálnice a čau. Jo, tady nedostali vlastně nic, ani časy. Sebzevíce prostě nic nedostali, takže tady budou mít radar. To je jasné. Tady pro ně každá vesnice radar. Tady ho vždycky měli. Někdy dvakrát, takže... Tak, tady si to hezky... Vezmeme tu dma.
Vysoká hora. Takže máme odpověď. Co je krásně vidět. Dneska je nádherný počasí. Dneska se dělat krásně. Teďka byste ho měli vpravo vidět na kopci. Policie České republiky. Takže až takhle. Nevím, čemu tady docházelo. Tady bývaly hrozný zácpy, jo. Tady bývaly hrozný zácpy. Tady je teda křižovatka. Za chvíli. Opusťte kruhový objezd na druhém výjezdu a pokračujte dále po silnici 36. To je stopka. Jo. Vozidla s délkou 10 tun mají jet doleva, ne doprava. Tady je semaforek, takže to je v klidu. Ten tady asi udělali potom, že ten tady nebýval. Opusťte kruhový objezd na druhém výjezdu. Nevypadá to, jo, nevypadá to tady.
nějak zatopený. Tamhle běhá pejsek. Jo, ten to teprve kosí tady. Jo, tady nějaký kutuček. Opusťte kruhový objezd na třetím výjezdu a pokračujte dále po silnici 36. Nyní doprava. Tady je zákaz, tak tady asi nebudeme prudit. No, ten není kde, no.
zase. Tady by to šlo, ale tady je to do mimo dopravní obsluhy. Zase to je jenom točná pro autobusy nebo trolejbusy. Klasicky. Tady je přechod pro chodce, tak to je jasný. Tady musíme zbrzdit. Mercedes, jo, takovej. X350D AMG. To jsem ještě neviděl, no. Každopádně proč ne? No. Teda najít něco, kde zaparkujeme, no. Taký záliv. Cokoliv. Možná tady nic není. V6 turbo, něco je prostě jako... Hilux, akorát od Mercedesu, no. Okopírovali prostě Hilux, no. Nic jiného neudělali. Dali tomu prostě custom Mercedesu a... Otázkou je... asi podává jenom v Americe, jo? To je asi přivezený z Ameriky, nejspíš. No fakt, okay. Prostě neviděl jsem to. X350D, jo. Mercedes. Formatic, jo. AMGčko. Nic jiného na tom není, bylo napsané. Spojovací ulice s na kde je nádraží Pardubický. To je Pardubická zastávka vlaku autobusu. Vidíme část toho nádraží. Za chvíli odbočte doleva. No, my pojedeme prostě jenom po... Jo, pojedeme doleva. Vlastně tady jako silnice, to je to, co podbočíme doleva.
po 300 metrech odbočte doleva. Jo, hlavně je to slabý, centrum je doprava, tam mi nechcem. Nechcem normálně doleva. Takže to je v pořádku. Nyní odbočte doleva. Jo, tady musíme přibrzdit, protože tady je to docela úzké. Jo, nevím, proč to tady stojí, asi proto, že tady se odbočuje doleva, ale doprava. Tady dáme blinky a uvidíme, kdo nás pustí. To je jednoduché. Jo, pustí nás. Tady mám bufetu hezkou. Renovovanou. Máte pardubický nádraží, docela kytičky tady mají. Překvapivě. Jo, to je nějaký. Tady je galerie Pernerka, která se tady staví, ale to bude velkokapacitní parkoviště, kanceláře ve městě, jo, tady budou naproti přímo tady autobusovému nádraží postaví kanceláře. Možná by si tady zasloužilo spíš nějaký to park, anebo to parkoviště OK, ale třeba, tak to musí být kvůli těm kancelářím, jo, anebo po 300 metrech jeďte vlevo a potom opustíte kruhový objezd na druhém výjezdu. Ale to bohužel, tak tady potřebujeme teda projet rovně a tady se potřebujeme dostat na směr Chrudim nebo Kolín. Tady rovně. Nyní jeďte vlevo a potom opustíte kruhový objezd na druhém výjezdu. Opustíte kruhový objezd na druhém výjezdu a pokračujte dále po silnici 36. To je celní zóna. Já si myslím, že jsme odbočili dobře a že se dostaneme kam potřebujeme. Tak. Jo, vlak modrej. Regio partner Českých drah Pardubického kraje. Takže OK. No, máme 19 minut na zastávení, no. 36 minut do cíle, no, takže to vypadlo dobře. Za chvíli jeďte vpravo. To pojedeme, no, to je jasné. My máme paramo. Chemičku. No, vjezd je z jiného kousku. Evidentně. No a... Po 300 metrech jeďte vpravo a pokračujte dále po silnici 37. Pardubický závodiště, jo, dále. Dostihové. Takže žďár. Nyní jeďte vpravo. No, vychází do Chrudimi, no. Někam. Tak. Pardubice závodiště. No, ale
tohle závodiště je zarostlé a nemde vidět, jo. Tady teda vidím, mezi stropkama trošku, jo, takže nějaký závodiště vidím, jo. Velká Pardubická, někdy teďka v říjnu, na konci září v říjnu se jezdí. Pletu se. To je největší dostih překážkovej v naší republice. Společenská událost pro děvčata, co mají rádi klobouky. No a koníky. Tady se nedá parkovat. Takže nic. Záliv, cokoliv byte budu moct udělat pouzu, no. Je to 40 minutovou, no. To jsem nespočítal dobře, že bych řekl problém, takže bohužel, no. Musím ho prostě udělat, ono tam pak dál je nějaký parkoviště, jo. Musím se zhodit. Si ho stihnu, nebo ne, ale pokud by tady bylo dřív, tak určitě bych zaparkoval dřív. Tady je teda voda, nějaká laguna. Jo, oni tady nejedou, jo, oni jedou prostě 70 a čau. Je ten s tou motorkou. No. Letiště Pardubický, to už jsme taky minuli, jestli se opratu. No. Takže... Jo, to je ten s tou hotelkou s tím vozíkem, on nechce jít rychle, on se bojí. To se jde 75 a míň. Tady 15 minut upozornění. Není dobrý. Musím zajet do Chrudimi a zaparkovat tam někde. Což se mi teda nelíbí. Zaparkovat tamhle kruháč, takže se dá otočit.
okruhový objezd na druhém výjezdu na silnici 324. On se nedá zpátky, aha. Já se přeschodím, jo. Přeschodím, no. Takže asi tak, no. Takže já se tam zajdu do obchodu. Jak máme času? Opusťte kruhový objezd na druhém výjezdu. 12 minut, to mělo být, tam se nikdy nepadlo. Pusťte kruhový objezd na třetím výjezdu. Opusťte kruhový objezd na třetím výjezdu. Teda nemýlím, no.
Zastavte kruhový objezd na třetím výjezdu. Kruhový objezd na třetím výjezdu. Čtvrtý. Ano, potřebujeme na třetím. A tady se dá jet zpátky na to a najet na tu dálnici, jo, jasně. Takže tady to zaparkuju, protože už musím zaparkovat. Pokračujte 1 kilometr po silnici. Pokračujte 2 kilometry po silnici. Po 100 metrech odbočte doprava a hned potom odbočte doleva. Nyní odbočte doprava a hned potom odbočte doleva. Nyní odbočte doleva a potom odbočte zase doleva. Po 100 metrech odbočte doprava. Nyní odbočte doprava. Po 100 metrech odbočte doprava a hned potom odbočte zase doprava. Po 100 metrech odbočte doprava a hned potom odbočte zase doprava. Nyní odbočte doprava a hned potom odbočte zase doprava. Po 100 metrech odbočte doprava a hned potom odbočte zase doprava. Nyní odbočte doprava a hned potom odbočte zase doprava. Za chvíli odbočte doleva a potom jeďte vlevo. No, ty ses tam postavila fakt výborně, ty vole, já jsem to tady chtěl otočit takhle, já to neotočím, no, musím něco vnout tady a zlomit. Nic mě nezbývala. Warning, vehicle reversing. Warning, vehicle reversing. Warning, vehicle reversing. Warning, vehicle reversing. Warning, vehicle reversing.
Pokračujte 500 metrů po silnici. Za chvíli odbočte doprava. Nyní odbočte doprava. Tak no. Takže se s váma rozloučím, zatím zdarec a uvidíme se u dalšího vysílání.